Teď jsme v Vilušově ulici. Tady byla stromová alej, vzrostlé stromy. A ty ustoupily novému parkovišti, což je příklad toho, jak by se to dělat nemělo. Do budoucna chceme vytvářet parkovací místa, ale v kombinaci se zelení, která je tady strašně důležitá. A to úplně zbytečné jsou ty asfaltové povrchy. Co člověk to názor, toto je, řekněme, rozhodnutí, které si myslíme, že je smysluplné, jako vedení, jako koalice, v případě, že občané pak usoudí, že smysluplné není, tak nám to zkouší ve volbách. Nicméně ohledně té zeleně bude tam probíhat náhradní výsadba. Tady za mnou vidíte, je to připraveno pro nějakou náhradní výsadbu, ale žádný 25-letý strom malým stromkem nenahradíš. A my tady chceme vzrostlé stromy do budoucna chránit, protože bez nich tady obtížně přežijeme ta horká letní období. Na rozhaveném asfaltu a s malými stromky, kterým bude chybět dostatek vláhy.